Starosta městské části Praha Řeporyje a člen ODS Pavel Novotný. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás v Řeporyjích, Daniel. Tak, pane starosta, má být člověk, který vyhrožuje jiným lidem smrtí starostou? Jednoznačně může, pakliže vyhrožuje smrtí budoucím vlastizrádcům případným. Já jsem nikdy nikomu smrtí nevyhrožil. No, udělal jste to už dvakrát. V případě údajného sportovního manažera Marka Víta to potvrdil dokonce i soud a uložil vám za to peněžitý trest, takže vy nerespektujete. Daniel, já jsem nikdy nikomu nevyhrožoval. Vy jako právnička dobře víte, že vyhrožovat znamená zabihutě. Jsem Marko Vítovi nikdy nevyhrožoval. On nebyl schopen ani říct u soudu, že když jsem mu vyhrožoval. Já jsem řekl na policii, že ho se ho chystám zabít. Markovi řekli policisté, že mu vyhrožuju. To vám chci říct, že jsem nikdy nikomu, Danielo. Jste napsal policistům ano, dopis, ano. Že zabijete Marka ano, Víta. Ano, že jsem jako novinář, jako člověk udělal všechno. Ano, to je pravda, ale Danielo. Já jsem mu nikdy nevyhrožoval. Zabiju tě. Nikomu. Jsem duševně zdrav, jste napsal ano. A rozhodl jsem se Marka Víta ano. Zavraždit. Ano. Ano, to jsem udělal. Tak a podle vás jste nikomu nevyhrožoval ne. Zavraždění? Já jsem po šesti... Jak si tady máme vyložit? Já to vysvětlím, Daniela, zkusím být slušný. Já jsem po šesti letech práce na nějaký kauze, kterou jsem asi není dělal špatně. Já prostě nedokážu bojovat s policajním rávkem, je to těžký. Já jsem po šesti letech psaní prostě kauzy, jsem čelil prostě situaci, kdy se před mým kolegou novinářem objesil člověk a já jsem vstal od televize a napsal jsem policii, že se mi teď prohnala prostě hlavou vražda. Co se musí ohlásit, že? Taková věc, to přece není dobrý. Kdyby každý člověk, minimálně v mysli zavraždit, pokud vám proběhla myslí vražda. Já jsem samozřejmě jenom policii štengroval. To je něco jako příprava. Daniel, já jsem byl odsouzený za to, že jsem tu policii takým štengroval. Já jsem tu policii skutečně štengroval. Každopádně, co je podstatný. Udělal jsem to proto, abych tu policii vyštengroval. Ono i ten rozsudek vypadá dost zvláštně, ne? 66 tisíc, státní zástupce se vzdal právo na odvolání. Daniel, víte, proč mi dali takovýhle trestní skrin za tohleto? Že jsem zneužil oddělení vražd? Víte proč? Že jsem nikomu nevyhrožoval. Pane Novotný, v druhém případě jste obviněn dokonce z podněcování k vraždě. Už nejen z přípravy, ale z podněcování k vraždě a to poslance KSČM Zdeňka Odráčka. No, tak vaši diváci jsou takovým inteligentní lidi, patří mezi ně, takže jsem obviněn teprve. Ano. Musím vám upřímně, škoda, že mi neodpovíte. Kdybych se vzdal vás, nesmíte se mě nechci ptát. Dobře. Danielo, já jsem nikoho nepodněcoval k vraždě. Jsem teprve byl mi sděleno, byl zahájený úkony trestního řízení, ještě jsem ani obviněn, jo, z toho pozor, jo. Můžu vás ubezpečit, že jsem určitě na tom Twitteru asi ustřelil, nevím teda kde, ale já jsem rozhodně nikoho nepodněcoval k vraždě. Má být člověk, který ustřelí na Twitteru jsem, a podněcuje k vraždě. Já jsem nikoho nepodněcoval k vraždě. Já jsem nikoho nepodněcoval k vraždě, Danielo, a kdybyste se podíval na to sdělení obvinění, sama byste jako advokátka řekla, to není moc dobrý. Nebudu za to odsouzen, já jsem nikoho nepodněcoval k vraždě. Danielo, já jsem řekl, že by vlastně zrádce se měli věšet, o tom trvám. Na Twitteru jste napsal, abychom se tady ujasnili, co jste řekla. Můžete si představit, jak někdo... Přeji si usmrcení poslance Ondráčka za velezradu. A lidi jako jste vy nebo Ondráček není trestné utrácet, či k tomu alespoň vybízet. A já bych si přál, aby za tohle Ondráček visel. Toto podle vás není k podnicování. Já jim opravdu to... Ta poslední, mluvíte o veřejném prostoru tímto způsobem. Jasně, jasně. Ta první věta byla trošku jinak. Já jsem řekl, že by měl být odsouzen na doživotí a tajná služba by ho měla usmrtit. Já jsem přesvědčený o tom, že u vlasti zrádců je to naprosto nezbytné. Já si myslím, že měl obnovený trest smrti. Já jsem nikoho nevyzýval, aby zabil pana Ondráčka. Mimochodem, Danielo, je to evidentní, jsem nikoho nepodněcoval. Obviněn jste mimo jiné za výrok, měl by být usmrcen tajnou službou. Ano, to je víc zajímavý, že u nás může občan takhle tajnou službu ukolovat, vidíte, tajná služba. Já jsem obviněn, ano, a víte, co vám řeknu? Má Danielo? Být člověk, který ano. Tímto způsobem ano. Komunikuje ve veřejném prostoru starostou, tak zněla moje první otázka. To je otázka, no. Já si myslím, že starostou má být ten, kdo, komu lidi věří, že to prostě dělá dobře. Víte, co je zajímavé, že mi tady nikdo na to nic neřekne. Má být, pokud takový člověk miluje svoje místo, kde žije. Nic neřekne, měl byste mít korekci sám se k sobě. Mohl byste měl jako starosta, jako představitel státu, který slibuje. Danielo, oni mě takhle zvolili. Já už jsem takový, prosím, co jste říkala? Že jste sliboval různé sliby, důstojnosti, jste vstupoval do Já jsem novinář v uvolněné funkci starosty. V zemi, kde prezident vyzývá ke střílení novinářů. Nezlobte se na mě. Vlastně zrádci by měli vyset, vám říkám, Danielo. A nezkoušejte na mě, že bych měl být morální, to už na mě zkouší policie. Já jsem starosta z Řepory. Na mě delegují taká strašná odpovědnost za morálku. V této zemi přijde prezident... Přijde vám pokrytecké chovat se slušně ve společnosti, nepodněcovat k vraždám. Mně se vám to přijde pokrytecké. Jsem žádný vraždání nepodněcoval, Danielo. Mám vám to znovu přečíst. Přeji si usmrcení poslance Ondráčka za velezradu. Lidi jako jste vy nebo Ondráček není trestné utrácet, či k tomu alespoň vybízet. Já bych si přál, aby za tohle Ondráček vyslal. Počkáme si jenom, až soud teda řekne, že jsem podněcoval k vraždě. Já jsem si přesvědčený o tom, nebojte se, že budete odsouzen. Nemáte já si mám z toho obavu, že dostanu nějakou podmínku, nebo něco takového. Nezavřou mě za to. Říkám jenom pravdu. Panu Ondráčkovi.
Advokát Jaroslav Ortmann řekl i rozhlasu, že jste při těch slovech musel být opilý, anebo momentálně mentálně zaostalý. To mi radil na dálku, paní. Danielo, to mi radil na dálku ten člověk. Nebyl. Já si opravdu myslím to, co jsem tam napsal. Já si opravdu myslím, že by vlastně zráci měli vyset. A že to čas se dopustil pan Ondráček. Takže teď už vlastně nebudete moci ani říct si úsledu, ale já jsem to už, já to udělám, já jsem si myslím, že advokátka zabije za tyhle ty výroky opakovaný. Já jsem nebyl zvolený, já jsem nebyl opilý, já jsem nebyl momentálně zaostalej. Co si to myslíte? To, co jsem viděl v tom videu, si myslím, že byla velezrada, je to můj osobní názor. A já jsem vlastně konstatoval, že za to prostě by se mělo střílet, on se to střílí jako některých, mohlo věšet v některých zemích. Já jsem se nechal udělat, Severní Koreji by šla dokonce daleko ještě 6 pokoleního rodiny. V Rusku bys chtěl, aby to tady tak bylo? V Rusku bys myslel, ne, já bych jenom chtěl. Danielo, u nás jste advokátka, u nás je... Nejsem, ale... Jste právník, jsem dělal to video a mě to fakt pobavilo, takže jste právník, no. Jste právník. U nás je za velezradu 15 až 20 hrozí výjimečný trest. Já si myslím, že by měl být za velezradu obnoven trest smrti. Tečka.